Zdravím vás lidi, moje jméno je Final, vítejte u dalšího videa. Po dlouhé době, že ano? Zrovna jsme dokončili s Mr. Snackem náš ultimátní gameplay na Garry's Mod. Bohužel nejsem technicky zdatný a proto jsem to nenatočil. Respektive natočil jsem to špatně. Ale mám tady pro vás vynahrazení v podobě BeamNG Drive. Kdo to nezná, je to taková velmi realistická hra. Automobilová, závodní, nebo jakákoliv chcete-li. Můžete to přirovnat k čemukoliv. No, vzhledem k tomu, že nemám až takovou chuť teďka točit dlouhé videa, tak se dáme takových 10 minutek od teď. Tak. You have been given an old and broken cement mixer, takže že nám dali, nebo respektive, že mě dali starý a zničený cementák, respektive auto na cement, jo, takové to nákladní auto, abych vlastně doručil nějakou potřebnou, nějaký potřebný beton na místní pumpovou stanici. Tak a máme tady tipy. Takže musíme se ujistit, aby jsme vždycky zabrzdili před ostrými zatáčkami, aby jsme se nepřevrátili. A že je tady zkratka schovaná, že jestli ji najdem, tak musíme dvakrát přemýšlet, jestli tam půjdem nebo ne, protože je to dangerous. Ale já se ničeho nebojím, budu hledat to, tak. Tak jdeme. Tak, fajn. Tak dobré, už to jede, dívejte se na to, už to jede. Ano, jedem. Tady je to úplně nádherně. Opatrně. Je, dívejte se na to. Se nám tady něco vyvrátilo. Mně se to celé rozpadá. Není moc dobré. Co to je za konstrukci? Je. Další se mi něco rozbilo. Sakra. Není moc dobrý. Musíme zrychle. Musíme zrychlit. Pozor, drift. O, dobře. Dobře. Rychle zpomal. A to umím pe dobře, to dokončíme to video dřív, jo. Normálně. Já jsem tady tuhle hru hraju už delší dobu, takže jsem si to bát nějaké neprofesionality. Haha. Tak pozor. Jedem pořádně, hit it. Zatím máme checkpoint 10 ze 17, což není úplně nejvíc, samozřejmě. Tak tohle bude určitě hidden shortcut, že ano? Tak jo. Ale tam asi jedné máme, že? Ježíš, mě se to tady všechno ničí. Zde vyvalili dveře, jako, jak je to možné? No, už jsem ztratil druhé dveře. To je nějaký transformer, tady tohle auto. To se mi nelíbí moc. Pozor. A jo, tak jsme mohli vzít tam tu zkratku. Mně nenapadlo, promiňte. Jsem přijel. Ježíš, já hořím. Je to možné? Jsem nějaký Ghost Rider, nebo tady tohle? V zápalu souboje s těžkým řízením. Kapota, ne. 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 Hořím. Ne. Dívejte se na to, to má takovou mini vrtulku vpředu. Ten nákladák, kdyby to náhodou chtělo aj letět někam, víte. Už se mi zablokovalo v řízení. Už to je v prdeli.
Ne, jeď, rychle, jeď. Já se nevzdám, teď se nevzdám. Teď mě nezastavíte. Teďka takhle rychle zastavím. Oh. Ne. Ne. Ach jo. Tak jdem znova. Teď tentokrát to dáme, nebojte se. Milionový počítač, ani to neumí načítat. Tak, Rally Cross, ano, ano, takže prostě Rally Cross. Round, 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 jdeme na to. Jděte se, jedu. Jo. Dobře, já. Pozor, tady bude nějaký drift teďka, dívejte se na to. Oh. Skvěle. Jsem úplně dobrý. Drift. Dobra, ještě jednou, nevadí. Tohle auto vůbec neumí řadit, já musím řadit sám. A jo, jedem. Pozor, dobře. O, oh, ne! Ještě jednou. Sakra, ne, já se nechtěl couvat. Ne. To nevadí. To furt dojedem. To se dá dojet. Teď si budu dát pozor, abych nejel dozadu, že ano? Jo, dobře. Spíš byste to neměli brát ani tenhle let's play jako takový, jak to říct, regulární let's play, ale spíš jako takovou ochutnávku, protože ještě pořád testuju výkonnostní poměr mého velmi výkonného počítače. Navíc asi budu končit s YouTube kariérou. Takže jenom tak, prostě víte co, zkouším co se dá, vždycky je tady nějaký prostor na improve, jak se říká, že ano. Vždycky je tady prostor na zlepšování, no a já se chci zlepšit, chci začít nějak jinak, chci zaujmout nějak jinak. Tak a co se týče vlastně mého starého kanálu, tak ten asi půjde pryč, smazat. Tak tady jsme se minule rozrosto, takže opatrně. Tak dobře. Fajn, super, dobře to zatáčí, skvěle. Ne. Jsem jako dál, jo? Jak jako time limit, co to je? Jak jako že fail? Váš život je fail, tahle hra je fail. Jsem to dal úplně na pohodu. Ještě, jak to dám úplně krásně zabrzdím. Jenom jsem to ťuknu. Pas, dobré, já. Tak, menu, scénario, další cornering, to je v klidu. Driver training. To je nejjednodušší prej.
No, takže ano, nepotřebuju žádnou radu odbornou. Tak. Na dvojku hezky, mačkám spojku. Tak, ano, krásně. Trojka, je tam trojka. Time limit, co to, co to? To ještě jednou. Nádhera, nádhera, držím stopu, krásně. Na pána, 100%. Scénáře, další, hairpins. Dám, v klidu. V klidu, v klidu. Ale jsem si možná měl projet ten tutoriálek, ještě než jsem to začal hrát, všechno tady tohle. A jdeme na to. Tady máme driftovat, jo? Dívej se, o. Oh. Ježišmarja. No a ještě jednou. Já vám dám, že tam musím brzdit, tam to musím prodriftovat. Normálně ta zatačka si říká o drift jako sama o sobě. Jo, dívej se, krása. Brzdy. Jo, fail, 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 jasně. Tak ještě jednou, dobře, dobře, tak teď to dáme tak, jo. Fail? Dořítí. Já už na to nemám, na tuhle hru nemám. Tak. Tak fajn, tohle by bylo pro takové kratičké video všechno. Doufám, že jste si ho užili, pokud ano. Nezanechávejte nic, mě je to naprosto lhostejné. Já to tady vlastně jenom točím. Abych zjistil, jak to zedituju. Jak to výsledné video bude vypadat. Tak jo, vidíme se příště, mějte se krásně a čau.